Co bude k večeři teda? Tohle. To nechci. Máme paní s tím. To nechci už vůbec. Tak dík. Čau. Jdu do jiný? Čau. Čau. A ty jsi sám dal nějaké dětky, jo, Šánku? Jo. A mě jsi dal pičo? Kýbl. Tak na zdraví. Byl jsem si dětky. To nemám motorku, ale máš štěstí. No, máš tam cítr. To je citron, vole. Je tam žlutý brčko, tak je to citron. Já mám zelený, tak je to... Já mám taky žlutý.